Domácí rozloučení s turistickou sezónou v podzimním čase nese ve Velkých Pavlovicích název Podzimní šlapka. Letos ho už po sedmé uspořádali organizátoři z městského úřadu společně se zaměstnanci místního turisticko-informačního centra. Začali jsme vlastně tady tuto akci pořádat, když se tady otevírala cyklostezka mezi Velkými Pavlovicemi a Bořeticemi asfaltová. A potom jsme tak jako naznali, že by to bylo pěkné pořádat každoročně. Kudy ta trasa vede a jaké jsou ty jednotlivé stanoviště? Tak vede po naučné stezce zastavení v kraji Vína a Meruněk. Je to vlastně naučná stezka, která vede Pavlovicemi a okolí. Má 10 zastavení, jsou tam různé informační cedule. Letošní akce vede po takové zkrácené verzi. Teďka vlastně jsme tady na ranči za Cihelnou, což je taky součástí té stezky. A vezmeme to tady už potom dál kolem Rybníku, kolem biocentra Zahájka, do vinných sklepů Františka Lotrinského. Tak je to takové zkrácené, ale je to prostě po těch Pavlovicích. To takový pohodový výšlap. Šlapka znamená to, že lidé šlapou po svých nebo jedou na kole? No tak vyložit si to může každý, jak chce, ale bylo to odvozeno od šlapky, co je vlastně šlapátko na kole. Jo, u nás to bylo hlavně jako ta cykloturistická sezóna, jako cyklo, protože to byla ta cyklostezka, otvírání cyklostezky, ale jde teda o tu šlapku na tom kole a jde o šlapání, že člověk jde, šlape. A letošní teda účast nás ohromně překvapila, teda aspoň mě osobně, já jsem si myslela, že to bude o takových 30-40 lidí a když to tak se podívám, tak bych řekla, že i k těm 200, jestli mám dobrý odhad, by to mohlo být. Dneska jdu určitě dobrovolně, tak jak jsem šel minulý rok. I když je pravda, že mě trošku vytáhla tady do této akce moje dcera, která to dostala na letáčcích ve základní škole, to dostávali a prostě řekla, že chce jít, protože kamarádi a kamarádky jdou taky. Abych řekl pravdu, tak procházím spíš městem a tady to, co teď procházíme, tak projíždím autem. Je to příjemné zastavit se v přírodě? To bezesporu, to je určitě příjemné, akorát teď nám začíná trošku mrholit, tak doufám, že to vydrží a když vydrží počasí, tak to bude určitě dobré všechno. Velké Pavlovice patří na jihu Moravy k místům, kam se celoročně sjíždí turisté z celé republiky i ze zahraničí. Tuto akci ale navštěvují převážně domácí nebo sousedé z nejbližšího okolí. Příjemná, téměř rodinná atmosféra některé zájemce přiláká znovu každý rok. Na tuto akci chodíme pravidelně. Kudy jste dneska šli? Cestou necestou. Proč chodíváte na tuhle akci? Čím je vám sympatická? Tak hlavně chodíváme kvůli tomu, aby jsme se protáhli tělo a ducha. My jsme tady z Pavlovic. A šli jste dobrovolně nebo jste tady s rodičema? No, dobrovolně jsme šli sami. No, my jsme šli vlastně ještě víc kamarádek, ale už jsme se rozpojili, no. Jedna byla i přespolní vlastně, ale ta už musela jít domů. A jste tady letos poprvé nebo chodíte každý rok? No, já jsem chodila teda každý rok. Minulý rok jsem teda taky šla a šli jsme teda taky ve větší skupince s holkama. My chodíme na všechny akce. Každoročně. Co jste dneska všechno viděli? My jsme byli se podívat k rozhledně. Já nejsem místní, já jsem od Křtín, od Blanska. A ty, jak jsi se sem dostal? No, my jsme dojeli autem za babičkou. Babička je míst? No, jo. A jak se ti to líbilo? Bylo to super. A co se ti na tom líbilo nejvíc? Asi střílení z luku u těch koní. Podzimní šlapka má každoročně stejný termín. Koná se ve státní svátek 17. listopadu. Ten letošní byl lehce deštivý a tak se dospělí rádi ohřáli douškem svařeného vína. Děti zase hnala do cíle vidina sladké odměny. Cestou totiž vyplňovali kvíz a za správné odpovědi mohli získat zajímavé ceny. I když mají domácí možnost vyrazit do modrohorské přírody celý rok, sami někteří přiznávají, že se jim tak poštěstí jen díky této akci. Nejen, že se společně projdou přilehlým okolím Velkých Pavlovic, ale mohou také zjistit, co je u nich nového. Další procházka je pak čeká na jaře, kdy turistickou sezónu opět otevřou.